To by bylo, kdyby tam bylo. Tak my jsme vlastně s Agátou třeba před 5 měsíci cca nějak začali jako řešit to rajči, že jsme obě nějak, nebo ani nevím, či to byl vlastně impuls, že prostě nějak jsme se o tom začali jako bavit. Nám přišlo hrozně fascinující, že na tom rajčeti se dá najít hrozně takového jako osobního materiálu a zároveň i jako materiálu, co působí vlastně dost umělecky, ale ty autoři samotný by o tom asi úplně nikdy neřekli, že je to umění, nebo často to mývá takový názvy, že jako jen tak mimochodem, nebo z nudy, nebo tak, a přitom ty věci nás jako dost oslovily a přišla nám škoda, že by se to ty lidi vlastně nechávali jako tak pro sebe. A výstava se vlastně jmenuje Tahle perla ti nesmí být zatajena v tom, že ty věci jsme začali tak jako nazývat perlami, protože nám to tak prostě přišlo a přišla nám škoda, že by ty perly byly jinak zatajený, no. Celý je to vytvořený na základě fotek, které jsme našli na rajčeti, ale potom jsme jako z nich udělali výstavu my společně a celkově je to autorství takový jako vlastně nejistý. Tím, že my jsme pracovali ve dvojici, ale vlastně to ani původně nejsou naše díla. Ale vlastně všechny ty autory zmiňujeme v těch fotoalbách, co tady máme. Že tam je vždycky uvedený jako název toho alba, té fotky a uživatele na tom rajčeti. Ty alba jsou vlastně náš způsob, jakým jsme chtěli ty návštěvníky vlastně seznámit s těma autorama. Chtěli jsme tam jako přiznat to autorství těch původních fotek a zároveň to slouží jako takový průvodce tou galerii. A často i ty názvy těch fotek jsou docela jako důležitý. Přijde, že dotváří často ty fotky. No, nám jako přišlo dost často v těch věcech je taková jako zvláštní jako lidskost v tom, že třeba i tady ten objekt jako je to něco, co člověk jako udělá jen tak mimochodem a vlastně je to nějaká jakoby kresba, kterou udělá, která pak ani není vidět, jakože slouží jako lepidlo jako na zeď a vlastně nás jako taky jako zajímalo, jak tyhle věci vznikají, jakože proč ten člověk jako tam udělá zrovna tohle nebo tak, tak jsme to třeba taky chtěli vyzkoušet udělat a to je vlastně podobný jako při té zdi, že předtím než se celá na to jako namaluje, tak na ní předtím člověk udělá jako třeba smajlík a potom už to vůbec není vidět a myslím, že celkově tady hodně jako téma nějaký obyčejnosti nebo domácího prostředí, což asi jako je trošku jako prostě vyšlo z toho, že to je to na tom rajčeti, no, že tam jsou takový rodinný fotoalba. No a taky takový zásah jako do soukromí, no, což vlastně jsou i tyhle dva výklenky, které jako mají působit tak, jakože v jednom je vlastně ten foťák, který je přímo namířený na tu jako nejvíc jako domácky působící fotku, mám pocit celé té výstavy. A má to vlastně působit trošku možná jako nepříjemně, ale zároveň pak odkazovat k tomu našemu možná trochu drzímu jako zásahu do soukromí, co jsme udělali, no.